Příjemný dobrý večer, přátelé. Ten dnešní příběh bude hodně složitý, ale ne ani tak na to, aby jsme se v něm zorientovali, spíš na to, abychom ho vnímali správně a nejen rozumem, ale taky hlavně přes srdíčko, protože to bude hodně citlivý a osobní příběh. Napsal nám ho jeden mladý muž, Jirka. Jirko, hezký večer. Dobrý hezký večer. Já to říkám občas, že hodně zvláštní, když najednou mladý člověk sedí naproti mě a místo toho, aby mi vyprávěl o tom, jak balí holky a jak si užívá života, tak vím, že v tom jeho mailu se objevila spousta závažných věcí, o kterých budeme mluvit. Než ale budeme mluvit o těch závažných věcech, tak já bych se, Jirko, přece jenom vrátil k tomu podstatnému a to je ten základ vašeho dětství, protože vy jste vlastně z dobře situované rodiny, když to řeknu takhle. No, dá se říct, no. To říkáte tak skromně. Tak stěžovat si nemůžu. Jasně. Co dělá váš tatínek? Tatínek je právník. A maminka? Pediatrička. Tak. Oni dva vlastně, když to tak vezmu, tak svým vzděláním, svým způsobem předurčili, čím budete vy. Alespoň tak jste to popsal, že každý si přál, abyste dělal přesně to, co dělá ten druhý. Je to tak? Je to tak. Když vezmu vás jako kluka, k čemu jste se přikláněl spíš? Já jsem spíš vždycky tak nějak chtěl být jako, že herec, ale to by vám to bylo takový, když jsem byl malej kluk, tak mi to napadlo. Já jsem chtěl být popelářem. Fakt. To není špatná práce. Mně se strašně líbilo to, jak vždycky přijelo to auto, jak se troubilo. Ale to jsem byl taky malej kluk. To by vám asi doma neprošlo, být herec. To asi ne. To určitě ne. To by maminka s tátou nedali. No, to nedali. Jaké bylo to vaše dětství, teda tak nějak všeobecně? Dětství. Co si z něho vlastně vybavujete? Vybavuju si to, že jsem tatínek prostě byl ráznej. Mm-hmm. Byl ráznej. Maminka vždycky prostě mě bránila. Vždycky snažila tak nějak nějaký ty moje ambice, ty sny vlastně nějak rozšiřovat. No a dětství. Já jsem jedináček, takže jsem vlastně dle sebe nikoho neměl. S kým by se mohl bavit, dělit se. Byl jsem na to sám. A zase jsem měl všechno, co jsem chtěl. A je to dobře? Není, já si myslím, že ne. Když potom člověk tak nějak dospívá, tak vlastně si uvědomuje, že ze základní školy si musí dát přihlášku na střední školu, z té střední školy potom, že půjde na vysokou školu. A navíc, když jsou tam ty tlaky rodičů, tak vlastně kolikrát neví, komu se vlastně zavděčit. Mě by zajímalo, jak jste vy sám v sobě řešil přesně tady to, čím budete nebo co budete, protože tam muselo docházet i k určitým kolizím právě mezi rodiči, nebo nedokonce? No byly, protože vlastně tatínek, ten říká, že prostě v genech má právníka, maminka, že prostě chce, aby jsem byl doktor. A já jsem si říkal, že to prostě nechám nějak na tom času, co... Víte co, když se člověk rozhoduje, čím chce být, tak v těch letech, co jsem se rozhodoval já, tak to prostě to je... Byl jsem o tom mladý. Jasně. Člověk vlastně neví. Neví. Já jsem teda nevěděl. Dneska už jste dospělej. A my za chvíli přeskočíme, nebo přepneme výhybku úplně jiným směrem. A důležité, co je, tak říct vlastně na začátek, že samozřejmě rodina by měla být v určitých situacích pohromadě. Takhle jste si to přál i vy tady a proto jste pozval svoji maminku a svého tatínka. To jsem si abyste přál. Abyste si vysvětlili některé věci, které prostě teď jsou, řekněme, trošku jiné, než byly vaše představy, než byly představy mámy a táty, k čemuž my se za chvilku dostaneme. Když sem maminka přijde a když sem přijde táta, co jim řeknete? Jako první. Že rád vidím, že jsem rád, že jsme se sešli po dlouhý době. Napadlo vás někdy v životě, že třeba nějaký čas neuvidíte své rodiče? A že za to vlastně budete moci vy? Napadlo mě to a taky jsem to čekal. Ale že za to budu moct já, to jsem si nemyslel.
člověk nechci dávat vinu svým rodičům, ale nemyslím si, že to můžu já nějakým způsobem. Prostě se to tak nějak vyvrbilo, tak to dopadlo. Neustáli tu situaci, která nastala. Dobře, Jirko, já se ještě nepatrně vrátím do toho vašeho mládí. Mladý kluk, který má všechno, a promiňte, že to takhle zjednodušu, který má vlastně připravený život na zlatém podnose, tak ten asi nemá nouzi ani o přátele, kamarády, o holky kolem sebe. Jak jste to měl vy v životě v mládí? Teda tím nechci říct, že jste teďka starý, ale jste prostě dospělej a ten život se posunul někam jinam. Jak to bylo v mládí? Já jsem přátele měl, ale to byli kamarádi takový, že pojď, Famírku, on to koupí a to je. On to má už. Byl jsem takový vždycky nad nima, že jsem prostě všechno kupoval, zařizoval. Jasně. A oni toho využívali. Tak, klasicky. Řeknu to teďka hloupě. Byl byste pro ně kamarád, kdybyste byl z normálně situované rodiny? Já si myslím, že ne. Což taky člověk potom, když k tomu dospěje, že to tak je, tak je vlastně smutný a asi si říká, že takhle ten život úplně nechce. To ne. A holky? Holky, tak teď už... Tenkrát, teď mluvím o těch tenkrát. Tenkrát. Když vám bylo třeba 17. Ne, já jsem byl obézní, já jsem malý tlustej kluk, takže mi to nějak jako holky s holkám se vlastně nelíbil, jo. Neměl jsem žádný. Kamarádky byly, ale to byly takový taky, že se mi spíš vysmívali, já jsem byl rád, že nějakou kamarádku mám, takže jsem to spíš takhle nechával. Jasně. No ale potom jste se z toho vysekal. Vypadáte tak, jak vypadáte. To se vám povedlo jak? Chtěl jste? Chtěl jsem. Chtěl jsem si říct, že prostě aspoň k ničemu jsem. Nebo k ničemu jsem, že něco dokážu. Bylo to těžký? Těžký. Těžký to nebylo. Já jsem známýho, ten mi dohodil práci v čistírně. Jsem tam vedoucí a jsem spokojený. Jste tu čistírnu docela slušně rozjel. Dalo by se říct, že jo? Daří se vám. Nemůžu se stěžovat. Vlastně nechci zakřiknout. Jasně. Koho by ale napadlo, že mladý kluk, který má takto situované rodiče, nakonec bude šéfem v čistírně? No štěstí asi to není. No řeknu to jinak. Jako napadlo vás to? Ne. My se bavíme o herectví, my se bavíme o lékařině, my se bavíme o právničině. A nakonec skončíme u čistírny. Náhoda. Tak život je plný náhod, to víte. Sám. Stačí k tomu třeba jedna cesta z obchodu přes parkoviště ke svému autu? To máte pravdu. Víte, kam mířím? Vím. Život je plný náhod a samozřejmě ty věci jsou dneska jinak. Někdy ta cesta osudu nás zavede prostě úplně jiným směrem, který jsme vůbec neočekávali a nejste ojedinělý případ. To zase musím říct. Ale to, jak jste k sobě připoutal některé věci a některé lidi hlavně, tak to už samozřejmě výjimečné je. Ještě než začneme rozebírat tu situaci teď, než začnu pokračovat o vašich rodičích, tak mě by zajímaly ty vaše představy kluka, který dospívá a říká si tak, zamakám na sobě, zhubnu, najdu si holku, ožením se, budu mít jednou rodinu. Byly tam všechno takovýhle plány? Protože přece jenom rodinu vy před sebou máte v těch představách jasně reálně danou. Jak to má fungovat? Představy tam byly. Byly. Ale... Jakou jste si představoval dívku? To mě by to schválně zajímalo. Dívku? Tak každý chlap se hezkou dívku, že jo? Já vím, ale jestli by měla být blondýnka, brunetka. Jo, takhle, no. Brunetku, určitě brunetku. Blondýnky jsou, nebudu říkat, jaký. To bych asi urazil. Ale brunetku jsem si představoval. Mm-hmm. Požádal byste jí o ruku? Po nějaký době. Chtěl byste s ní mít děti? Taky. Jasně. Takže chcete děti. Chtěl jste děti vždycky. Kolik dětí jste chtěl vždy? Dvě. Holku a... Papečka.
No. A teď se s dovolením vrátím na to parkoviště. No, dobře. Co se tenkrát vlastně přihodilo? Zkusíte to zopakovat vy sám? Ať nemusím reprodukovat vaše osudové setkání? Šel jsem k parkovišti přes přechod a vidím slečnu s kočárkem. V ruce měla holčičku ještě za ruku. A slečna vypadala nějak zdrceně, kdyby se zhroutila na zhroucení. Za ní přijdu a ptám se, co se stalo. A jsme si sedli, jsme se chvilku povídali. A byla taková, jakože nechtěla, i chtěla mluvit. Jsem se to nějak s ní rozvedl, nějak jsme si začali povídat dobře a nakonec to vybralo tak, že jsme se nějak začali bavit a pak to bylo lepší a lepší a už jsme spolu. Jsme spolu. To takový... Jo, jako je to taková zvláštní pohádka, tak, musím říct. Pohádka, no. Tak já, víte, když jsem si četl ten váš e-mail a vy jste tam popisoval, že teda... vám pak, nebo jste si vyměnili kontakt a ona se vám druhý den ozvala s tím, že vám chce poděkovat za to, že jste ji vyslechl, že jste byl takovou vrbou a pozvala vás na to kafe a to se potom promítlo ve skutečnost, že jste spolu vlastně zůstali dodnes, tak to už je spíš zase červená knihovna, to už není ani tak pohádka, ale mě by spíš zajímala ta věc, Jirko, a teď to říkám tak, jako je vám tolik, kolik vám je, jste prostě mladý kluk. To je neodmyslitelný od toho, že vlastně ta vaše milá Hanka, jestli se nepletu. Hanka, Hanč. Haničce je 33. Mm-hmm. Vám je no, nevypadá tak. No, nevypadá, ano. Nevypadá. Podle těch fotek, co jste ukazoval, nevypadá. Vypadá mladě, ale má dvě malé děti, tak. Tak, tak. Vám je 24. Podle maminky byste měl studovat, podle tatínka byste měl studovat. Vy pracujete v čistírně. Které... Zase nemůžu říct, že nejsem šťastný. Mm-hmm. Jsem rád. Ale dopadlo to, tak to dopadlo. Stěžovat si nemůžu. Vy jste se ale... Hance nastěhoval vlastně po 14 dnech vaší známosti. No. A teď mě zajímá to B. Vy jste se odstěhoval z domova od svých rodičů. A to je přesně ten moment, kdy s váma rodiče přestali mluvit. Jo. A to je ten moment, kdy jste se už vlastně vůbec neviděli. Ne, od té doby vůbec. A to už trvá rok a půl. Jo. A dneska jste tady proto, abyste si s rodiči promluvil, aby jste jim to vysvětlil, aby oni pochopili, že jste šťastný a že vlastně... Tak jsem to očekával. Čekám. Myslíte si, že to můžou lidé pochopit, když to rok a půl nechápou? Jsem jejich syn. Ale v jejich očích jste je zklamal. Zklamal? A teď mi řekněte, promiňte, zklamal jste je čím? Že jste si našel starší ženu s dětmi, anebo tím, že jste neudělal ani jednu z těch škol, kterou si přáli? Já si myslím, že jsem zklamal tím, že jsem ten život takhle zahodil. Tu kariéru nějakou. Mm-hmm. Tu budoucnost. Že jsem si našel slečnu dámu, kterou mám. S ní žiju a... Teď já hodně přemýšlíte, co o tom všem, co vlastně člověk udělal správně nebo špatně. Myslíte si, že jste udělal něco špatně? Špatně. Jak říkám, já jsem rád za to, co mám. Mm-hmm. Špatně. Člověk může vždycky přemýšlet o tom, kde udělal chybu, že... Kariéra, to mohla být nějaká kariéra, jo. Já vím, že jo. Rodiče pro mě chtěli, abych něco byl. Ale vy jste se sebe realizoval. Přece být člověkem, jako já zase musím říct a vysvětlím to našim divákům, ono se řekne čistírna, ale vy jste fakt rozjel provoz, to není malá čistírna, no, tam je i spousta zaměstnanců a vy vyděláte docela slušný peníze, teda ne docela, vy prostě vyděláte slušný peníze. Vy se za sebe nemusíte stydět.
a vy pracujete hodně pro to, abyste se postaral o Hanku, abyste se postaral o dvě děti. Já jsem zatím neotevřel jedno téma schválně a já ho otevřu a myslím si, že to je přesně to, co potom i třeba naše diváky dostane do kolen. Protože jsou to takové momenty, kdy se ukáže, jak kdo z nás je silný, umí reagovat v některých věcech. Mě by ale zajímala teď trošku jiná věc, protože děti Hanky byly malé. Vy jste říkal, tenkrát, když jste ji potkal, tak to menší, to byl chlapeček, ten byl v kočárku a holčička vlastně už chodila. Dneska je to o rok a půl víc, takže už v kočárku není ani jedno z dětí. Jirko, jste táta? Jsem táta, no. Sice to nejsou moje děti, ale je tak beru. Já je tak beru ty děti, jo. To je prostě... Takže jste táta? Jsem táta, tak. Napadlo vás někdy, že ve 24 letech budete mít docela velký děti? Já to plánoval tak třeba v těch 27, že si udělám děti, že budu nějaký život dětí. Že nějaký potomky jsem po sebe chtěl zanechat, že nechtěl jsem být sám. Mě napadlo. Ve 24 ne. Když to teďka řeknu hloupě, najdou se kluci, kteří se seznámí někde s nějakou dívkou, ženou, líbí se sobě navzájem, možná se spolu i vyspí a potom jeden z nich řekne, hele, ale já už jsem třeba byl ženatý, jsem vdaná nebo něco, mám děti a tak dále. K tomu dochází. Vy jste to měl naservírováno, vy jste viděl maminku s dvěma dětmi, protože jí prostě nebylo úplně tak, jak jí mělo být, tak jste si s ní začal povídat, podal jste jí vlastně pomocnou ruku. Mm-hmm. A vlastně od začátku jste věděl, jak na tom vlastně je. Je to prostě maminka s dvouma dětma, navíc teda svobodná maminka, když to řeknu už konkrétně, protože Hanka nikdy vdaná nebyla. Jaký to bylo, když jste to řekl doma? Protože toto jste prostě musel říct doma a tam nejde si hrát na schovávanou. Tam člověk nemůže nijak kličkovat a nemůže říct, maminko, tatínku, potkal jsem sympatickou holku, jmenuje se Hanka a má dvě děti. Tam prostě to tam musíte říct. V té chvíli, co šlo, že má dvě děti? No. Tak už se mě nezajímalo. Fakt? Tak to je. A co je tedy štve víc? To, že jste zahodil ten svůj život, kariéru, nebo to, že máte Hanku a děti? Že mám nějaký starosti, který jsem tolik letech být nemusel. Jasně, takže jinými slovy, z pohledu svých rodičů jste si zkazil život. Tak. A jim jste zkazil představy o tom, tak, k čemu vás celý život vedli. Ano. A to je to, co jim chcete dneska vysvětlit a o čem si s nima chcete promluvit, aby pochopili, že jste vlastně šťastný. Chtěl jsem říct, jsem šťastný. A jste šťastný? Že jsem šťastný, ale jsem šťastný, ne, jsem šťastný. Protože jste velký chlap a protože jste, myslím si, i vnitřně hodně silnej, protože k tomu mám svoje důvody, proč si to myslím, tak vám teď musím říct bohužel jednu věc. Ani maminka, ani táta dneska nepřijdou. Mě to mrzí, je mi to líto, ale prostě... Zeptám se vás, proč? Když vám řeknu, že až bude příhodný čas, tak vám přečtu od obou e-mail. Musím říct, že se s náma ani moc nechtěli bavit. Maminka se vymluvila na práci a tatínek řekl, že si s náma nemá co říct. Nakonec teda ale přišli... Tatínek, no, to je ta, takový nakonec ale přišli dva e-maily, protože moje kolegyně neváhala, ještě se jim to snažila vysvětlit po mailu, takže přišli odpovědi. Tak já... Otáty se to dalo čekat, ale mámu jsem... Mám hodně práce. No. Rok a půl spolu nekomunikujete. No. Rok a půl nevědí nic o vašem životě. Vůbec. Oni vlastně nevědí ani nic o dětech, které vychováváte. Ne. Oni potažmo ani nevědí o Hance, jak Hanka žije. Neví nic. Ví jenom to, co jste jí řekl, že jste se zamiloval. Tak. A že se stěhujete. To je jediný, co ví. No, je to na jedné straně zvláštní, na druhé straně je to... i smutné a mrzí mě to vůči vám, vůči tomu, že vím, jak žijete, jak fungujete a sám za sebe musím říct, že vás obdivuju za spoustu věcí, ze kterých jste neutekl.
Co všechno se stalo na tom parkovišti? Stalo. Proč vlastně Hanka plakala? Protože už to nezvládala? Už to nezvládala, už byla... Podle toho, co mi říkala, už toho měla dost. Byla dítě sama, nechmá být děti, že jo? Samoživitelka, to je v dnešní době, to není sranda. To není, no. To není sranda a... Kor týhle krizi, co je? Ale musím vám říct, to byla... Láska na první pohled, bych řekla asi. Taková zajiskření, jo? Co vlastně... To bylo tam to hezký. No, ale... Mě prostě mrzí to, že ty rodiče nějak nemají zájem. Chtěl jsem jim ukázat, že jsem prostě, že jsem si nějak postavil na nohy, že jsem, že něco jsem, že dobře nejsem právník, nejsem doktor, ale stejně mám to, co mám a jsem rád. A jste dobrý chlap. Ale tak. Já si myslím, že to víte sám moc dobře, že jste dobrý chlap. Těch důvodů je strašná spousta. Ale pořád tam je nějaká, uvnitř mě pořád něco říká, že jsem zklamal. Zklamal, ale... Víte, možná jste zklamal svoje rodiče a jejich představy, ale já teďka řeknu takovou hroznou věc, která se mnohým rodičům nelíbí. Každý z nás žijeme svůj život a musíme jít za těmi svými představami a... Kdybyste cítil, že chcete být doktor, dobrý doktor, tak byste si zatím šel. Kdybyste chtěl být dobrý právník, tak byste si zatím šel a nevyužil byste nabídky kamaráda, který vás přivede do čistírny. Takhle to prostě není. Našel jste úplně v sobě jiný věci. Jste výborný manažer. Teď, pane bože, pod váma, vlastně v té vaší síti, protože já pořád, a já jsem si to nechával jenom takový bombonek, já mluvím o jedné čistírně, ono to vypadá, že to je nějaký domeček, kde jsou nějaký pračky a tak dále. On je to celý takovej, taková velká síť, bych řekl. Máte pod sebou prostě více jak 200 lidí. To není jako jednoduchý to ukočírovat, ale hlavně rozjet to. Rozjet to tak, aby to fungovalo, aby to vydělávalo peníze, aby to zaměstnávalo lidi. A staráte se o ženu a staráte se o dvě děti, které vám říkají tati. To není na 24 let málo. To máte pravdu. A do toho je tam to B. A to jste asi chtěl taky rodičům dneska říct. A já budu upřímný, já jsem rád, že o tom budeme vlastně mluvit. Protože rodiče, i když sem dneska nepřišli, já si myslím, že se na to prostě podívají. Buď na internetu, nebo v televizi. Nemyslím si, že maminka nebo tatínek budou příznivci nebezpečných vztahů, že budou sedět u televize. Určitě pochybuju. Ale zase si myslím, že kolem sebe mají tolik lidí, kteří jim to prostě naservírují a pošlou nějaký link tady z nějakého internetového portálu a prostě podívej se na to. Jak jste zareagoval, nebo jak vám vůbec Hanka řekla to, co vám řekla? O ní samotné. Proč se vlastně sesypala? Měl jsem sobě tolik jako emocí, jsem vlastně vůbec nevěděl, co mám říct. Já jsem byl... Brečel jste? Brečel. Brečel jsem. Dost jsem brečel. Ale byl jsem hodně v šoku. Chcete o tom mluvit? Pardon? Chcete o tom mluvit? Můžem. Kdy vám Hanka řekla, že je nemocná? Půl roku potom, co jsme byli spolu ve vztahu. Ono, všechno to, co na začátku vypadalo dobře, tak se potom stalo horším. Vy jste s ní byl vlastně v těch nejtěžších chvílích, kdy absolvovala všechny ty chemoterapie, kdy hrozilo, že přijde o prsa.
dneska jste říkal, že to je vlastně na dobré cestě. A to tak. Takhle klepu, aby se to všechno obrátilo v dobrém. Je to lepší. To. Jak chlap, kluk vnitřně bojuje s tím, že je s ženou, vychovává její dvě děti, nejsou sezdaní, zklamal svoje rodiče a do toho musí být chlapem na 1000%, protože ta žena je nemocná a toho chlapa prostě potřebuje. Kdy víte, že najednou není ten život o sexu, není to o užívání si v nějakých klubech, není to o žádných zábavách, o cestování, ale je to o cestování mezi nemocnicí a domovem. Kolikrát jste byl s dětmi sám doma a Hanka byla v nemocnici? Hodněkrát. Nespočetkrát. Jak jste si to všechno v té hlavě srovnal? Já jsem pořád doufal v to, že to dopadne dobře. Naštěstí to je teda na lepší cestě, už to vypadá líp. Ale bohužel tak to je. A kolikrát jste si položil otázku, kdybyste Hanku nepotkal, jak by na tom byla? Představte si, já že byste nešel... Já to nechci říkat, já nebudu říkat nějaké věci, které, nevím, snad dobře. Třeba by si našlo nějakého jiného, to taky nevíte. To neví nikdo. To neví nikdo. Asi špatně. Já jsem si právě říkal, že kdyby sem byť jenom maminka přišla, takže by se na ten váš život začala dívat trošku jinak. Já bych byl šťastný, když ji tady uviděl. S tím maminkou, která... Nevím, maminka vždycky držela se mnou. No, tatínek byl rázný. Vždycky prostě kladl důraz na nějakou disciplínu. Jsem se učil a to. Ale to je maminka, ale maminka prostě je maminka. Maminka vás porodila, maminka se o vás starala, nosila vás při 9 měsíců. Jasně, ta vás rozmazluje prostě a bude tak, vás omlouvat. Je mi to líto, no. Já jsem říkal, že mám pro vás ty dva maily. Já nevím, co vám ty maily vlastně sami o sobě předají, protože... Asi bych zbytečně mluvil. Mí kolegové mě přepsali, tak já si ho vytáhnu. Vzal jsem si na ně teda i brýle, protože nejsou úplně jednoduché. Ještě jsem zvažoval, jestli nenechám jenom vás, abyste si to přečetl v klidu. Jestli chcete, nebo máme přečíst. Tak klidně přečtěte. Jo? Tak napřed, maminku nebo tatínka? Ači špatný a pak dobrý. Takže tátu napřed. Ači tatínka. Neříkáte špatný. Máte to dobře doma rozvržení. Vážení, v reakci na telefonát se slečnou a následný e-mail, která mi tedy volala a později psala, posílám raději písemné vyjádření, aby nedošlo k nějaké dezinterpretaci. Do žádné televize určitě nepůjdu. Můj syn mi před ani ne rokem suše oznámil, že všechny naše celoživotní snahy jsou nesmysl a nemá o ně zájem. Před rokem a půl jsem pochopil, že je na úplně jiné cestě. Od té doby jen telefonuje a já mu telefony nezvedám, a to především, když telefonuje, tak Johaně, tedy jeho matce. Má-li se mnou osobně nějaký problém, neřekl mi to do očí a tím pádem je pro mě srab. Jestli chce něco řešit, ať zavolá mojí asistence, ta ho objedná ke mně do kanceláře a promluvíme si jako chlapi, když tedy trvá na tom, že už není dítě a bude se rozhodovat sám. Zároveň bude mít jistotu, že tam ho nepřerazím vejpůl, protože si odmítám v práci udělat ostudu. Za mě je jeho přítelkyně pouze jednoduchá, však vypočítavá osoba, která si všimla, že můj syn je tele, které se o ní postará. Jsem zásadně, opakuji, zásadně proti tomuto vztahu. Dokud to neukončíme, pochopení ani podporu nezíská. S pozdravem, doktor Ivo Miller a tak dále. To je d***.
Je to váš táta. No dobře, ale takhle snad nemůže psát vám mý přítelkyni. Se dalo čekat, že mě otázky. Je pravda, že žádný člověk nemá právo mluvit o někom takovýmhle stylem, když ho vůbec nezná, nic o něm neví. Ne, to určitě ne. S tím souhlasím. Na druhé straně, když si vezmete dnešní virtuální svět, tak lidé hodnotí ty, které vůbec neznají, píší o lidech, které nikdy v životě neviděli, mají na všechno svůj jasný názor, i když mu vůbec nerozumí. No, přijel je to můj otec a musí nějak respektovat to, že mám na sebe ženu a děti a že je miluju. Jirko, to, že má někdo tolik titulů jako váš tatínek, ještě neznamená, no, že bude psát tak, jak si představujeme my. No, dobře. No. To je. Dáme to lepší, dáme maminku? Prosím, budu rád. A bude to lepší? Já si myslím, že jo. Dobrý den. Popravdě jste mě docela překvapili, takže se omlouvám, že jsem hovor tak rychle utnula. Za mě prožívám asi nejsložitější rok a půl svého života a je těžké z toho nevinit syna. S manželem máme problémy. Vždycky jsme je měli. Jiřík nás držel pohromadě. Nemáme nic společné, kromě syna, a ten je najednou pryč. Nebudu chodit kolem horké kaše. Rozvádíme se. Nezlobte se, na televizi nemám sílu. Jsem ráda, že ráno vstanu a dojdu do práce, která mi jediná teď dává smysl. Jako lékař nepochybuji o odbornosti svých kolegů, proto jsem poslední dva měsíce v péči mé známé psychiatričky. To mi pomáhá se lépe vyrovnat se svým životem a začínám synovi pomalu odpouštět. Můj brzy ex-manžel a já stále bydlíme spolu. Mám dojem, že mám nabyt morální právo já, ale on je právník, čili je to boj. Až skončí, já srovnám se sama se sebou, pozvu syna i s jeho rodinou na oběd a budu doufat, že to zvládneme. Chybí mi, ale nemám sílu ho teď řešit. Děkuji za pochopení a mám prosbu, můžete ho pozdravovat. Doktorka Johana Millerová. To jsem taky nečekal. No, nečekal. Byly u vás takový bouřky doma? Se rozvádí. To bude určitě tatínka chyba. Na to vám neumím odpovědět. To po mně ani nechtějte soudit někoho. Vy jste v té rodině vyrůstal, vy znáte mámu a tátu. Já můžu usuzovat jenom z toho, co jsem četl. Je mi líto, že aspoň ta máma tady vedle mě nesedí. Na druhé straně maminku chápu, že by to asi nezvládla. To jo, to chápu taky. Na druhé straně je pravda, že pořád bydlí pod stejnou střechou s vaším tátou. Asi to není úplně lehké, úplně snadné. Myslím si, že dokonce dochází k takovým nějakým výčitkám na obou stranách, že maminka vás možná špatně vychovala, nebo naopak tatínek, že byl moc přísnej, nevím. Tatínek přísnej byl. Táta mě vedl, aby jsem nějakou kariéru. Maminka to vždycky chránila. Aha. Ale se rozvádí. Po tolika letech. A jediným povídkem jste byl vy, jak píše maminka. No. Což je hezké i smutné zároveň. Jirko, když to vezmu trošku z jiného úhlu pohledu, já se omlouvám, že to omílám pořád okola, je vám 24. Vy jste toho v životě dokázal už tolik. Vymanil jste se z pozlátek a blahobytu. Šel jste sám za tím svým, vydělal si první peníze. Nečekal jste na to, co vám dá táta, který by vám teďka vůbec nic nedal.
Nečekal jste na to, co vám dá máma, která vám nic dát nemohla v tom přeneseném slova smyslu? Pásku. To jasně, ale já si myslím, že ta tam je. A myslím si, ať je to jakoliv, že i táta vás má rád, akorát je prostě ješitný. Tak, taky si říkám. Vždycky byl teda. To, že se rozejdou životy dospělých. Jo, já zase do toho nemůžu nic říkat, to je... Je to jejich věc. Tak. Ale je mi to líto, víte co? Rozumím tomu, ale na druhé straně jsou zase životy, které se tak nějak najdou, propojí, což jste vy a Hanka. Já vím, že budu předjímat, ale já bych chtěl skončit trošku optimisticky a když už je to na té dobré cestě, tak já bych vám přál, aby se to fakt úplně všechno změnilo, zvrátilo, aby Hanka byla zdravá, aby nemusela řešit už žádný takový problémy. Já věřím, že bude zdravá. Uvažujete o tom, co bude dál, až vám jednou Hanka řekne, že je zdravá? Uvažuju. Co bude dál? Já jsem chtěl děti. Ještě. Chtěl bych děti ještě. Dvě. Takže když to půjde, tak s Hankou děti? Když to půjde, tak budu rád. A když to nepůjde? Mám taky děti, dvě. Sice dobře, nejsou moje, ale já je tak beru. Mm-hmm. Já jsem vychoval a to se nemůžu říct, že jsem nešťastný, jsem šťastný, jsem. Mám sebe krásnou ženu, krásné děti. No, a co svatba? Bude svatba? Myslíte si, že se Hanka bude chtít vdávat? Že ji třeba požádáte o ruku? Já si myslím, že jo. Jo. Ale ještě nebudu nějak nic tady říkat. Jasně, neslibujte v televizi. No, tak, protože ženy jsou potom takové, že vám to předhodí a řekne, ale ty si tak nám musel, aby v televizi říkal, že si mě vezmeš. No, no. Tak. A než se rozloučíme, tak mám pro vás ještě možná jednu složitou otázku. No. Přečetl jsem vám dva e-maily. Co uděláte jako syn? Navštívím maminku. Fakt? Chtěl bych. Kousnete se, půjdete, zazvoníte u těch dveří? Se maminkou, jo. Co, když tam bude i táta zrovna? To nějak. Zvládnu, snad. Po roce a půl zazvonit u dveří svého rodného domu. Já si schovávám to poslední, co od vás vím, že tenkrát jste hodil klíče do schránky a vlastně klíče od vašeho domu od rodičů nemáte. Nemám. Já vám budu přát, aby vám ty dveře byly opravdu otevřeny s radostí. Myslím si, že když bude doma máma, tak není problém. Já si taky myslím. A víte, co si dokonce myslím? Že když bude doma táta, tak to pro něho bude takový křest ohněm. Snad jo. A že najednou pochopí, že ten život je o něčem úplně jiném. A víte, co si dokonce myslím? Že když se najdou těch přátelé, kteří jim pošlou, jak jsem říkal, link tady na ten příběh nebezpečných vztahů, že se vlastně jeden i druhý tak trošku zastydí, protože pochopí, že jejich syn toho dokázal hodně. Ufa. Což vy si nemyslíte, ale my ostatní ano. Jirko, hodně dobrého. Pozdravujte Hanku. Hodně zdraví. Hodně zdraví, pozdravujte děti, zůstaňte tady s námi. Děkuju. Tak co? Jak jste prožívali dnešní příběh? Jak vám je teď? Co byste chtěli vzkázat Jirkovi, co byste chtěli vzkázat jeho přítelkyni Hance, co byste chtěli vzkázat jeho rodičům. To všechno můžete napsat na sociálních sítích. My budeme rádi a myslím si, že Jirka taky. Mějte se, přátelé, moc hezky a přeji vám a posílám hodně energie a hodně zdraví.